Dobrý. Je to dobrý. 7 bodů. 7 bodů dáváš. Ukáž. Tak ten je. Jako nemám rád tady tenhle energy drink, dívej. Že jsem celý pokypaný, takže já už jo, jako hodnotím ho velice kladně, ale asi mi nosí smůlu, Takže chuť dáváš nevním kolik? to tak, abych k tomu Chuť dal kolik? přistoupil. No, těch 7. A umělecký dojem chuti? Jako na to, že mi to tady 2krát pokypalo. Ale jako kulturní umění, to je krása, toto. 7 bodů. Prostě. 7 bodů. Jako fakt to tak hodnotím. Celkově 7. Jak to vidíš ty? Si dám ještě jeden. Dej si doušek jeden. Jen tak zlehka, víš co, ať se nenazlubí. Musíš ještě tak trochu zaklepat na hrtán, ať se to tam pořádně proklepe. Počkej, mám si kloutávy. Vyčistit dutiny. Bych viděl na 1000 odběratelů hned ze startu. před čím je Chimera? A tak Shimmer má už jako jinou třídu, jako Burn, Vlog, Konec světa, to už je jiná. Tak jako převezmu kameru. No a teďka bychom vám ukázali ještě jeden náš produkt. A jako to jsme se fakt chystali udělat až v dalším videu, ale uděláme to najednou. Protože chceme jsou ty svátky, tak jako mám to ukázat teda? Mám to ukázat? Neboj se toho. Normálně mlíko Milblue 3,5 tuk, takže jako fakt si pochutnáte. ale je to UHT. To znamená nevím co, ale určitě Uhličitá hydrogenový telurový. to je přesně ono. Takže ošetřené, ohleté, přesně tak, jak řekl Radek. Tak flaška normální na sport. Jako taková kompaktní musím. Kompaktní, na kolo, jak velice pohodlná, taková na úchyt, jako musím uznat. A vroubky, aby nesklouzla Ano, protiskluzová bandaska. Podíváme se na víčko, tak docela epická brva, taková nakrvěvelá, dračí červená. Poslouchejte ten zvuk, ten je epický. Křupnutí. Nečekaná barva. Ukáž mlíko. Bílá barva. Jako třepeta se. Jako zklamalo mě to, jelikož jsem čekal nějakou jetější barvu. No, já jsem jako, ta barva je docela epická, ale. Ukáž, jako ta barva, mám něco proti, jako něco se mi ani nezdá. Ale jinak Je jako, taková našedlá, si myslím. taková našedlá, no. Já si myslím, že to je tím tukem. To víš, bude tím protože uhličitaném ty hydrogenovým škvárky telurovým. dělají taky dost, no. Tak teda ochutnej, jako předávám ti teďka jako prostor v našem videu, takže můžeš ochutnat. Kýrá ti to samozřejmě? To už k tomu patří, no. To by nebylo, no. Jako zkychaný kompletně. Kurva, já jsem se zase, jako dneska mi ty piti fakt nepřijou, protože já jsem celý dneska zdichaný. Para, když si tu trochu veselé krávy ulovil. Ne, ale jako chuť těch 9,5 bodů, jo. Jako zbych